Takže, dámy a pánové, vás vítám u Let's Play, vlastně prvního na GTA 5. Bude to kompletně v češtině a celá hra bude na vysoký detaily, nevím jestli jakože úplně na ty nejvyšší, protože tady to nastavení té grafiky je jakože celkem těžký. Možná jsem idiot, ale jakože ty základní věci mám nastavený na nejvyšší. A myslím si, že bude ta grafika pěkně jakože hezká. A jestli se ptáte jakože proč GTA 5 po 7 letech co vyšla bude někdo let's playovat, tak je to vlastně proto, že mám GTA 5 hodně rád. Je to vlastně hra, kterou jsem začínal, i když bych měl začínat vzhledem k mojemu věku už s o hodně staršíma hrama, tak vlastně GTA 5 byla první, kterou jsem kdy hrál. Když nepočítám nějaký ty hry, které ani nestojí za řeč. Takže tak, myslím, že můžeme začít. Takže pěkně počkáme, než se nám to načte. A za chvíli uvidíme, jak to všechno začalo. Jak začal příběh GTA 5, dámy a pánové. Pěkně se nám tu ukazuje nějaká reklama do GTA Online, který hra už taky hraje vlastně pěkně dlouho. Tak a máme to tady. Alright, everybody pays attention, no one gets hurt! Go! Open the door! They'll get worse than hurt! Hey! Hey! Ah! Come on! Ah, finally! Don't do any crap! Let's go! Shut up! Jak můžete vidět, tak vykrádáme banku. Hands right your back. Come on, mister. We're giving you everything you want. Don't even think about it. A co my teď vlastně uděláme, bude, že odpálíme safe. Pay attention. What's he doing? M, což bude paráda. Zalezte, zalezte. Vlezte tam. Už? Tak zavoláme. I'm making the call. Boom. Tohle mě na GTAčku vždycky bavilo. Jdeme vybrat safe. Slow and steady, T. Slow and steady. That's the score. Tak jo. 100 tisíc, ale v té době si myslím, že to je dost velká částka. O, dokonce 179, tak to si pamatuju špatně. Tak jdeme pryč. A ty parchante. Tak jo, přepneme se. Kurva. Tak. A odstřelíme toho dětka. He didn't have to do that. Let's get going. There'll be time for grieving later. Yeah, you got that right. Tak běžíme. Rychlostí světla. Tady náš kámoš nám odpálí dveře pěkně. They're on a timer, so brace yourselves. Počkáme si na další úchvatný výbuch. Ano, je to tady. Fuck, you hear that? Sirens! Fuck the cops! T, hit the shutter switch! Churátky. What's this? Local resistance? It ain't supposed to go down like this! It never is! Come on! Je, tu se postralo. Get down! Back the fuck down! Nejlepší je střílet rovnou v autě. Oni pak nevylezou a nebudou vás srát. What the fuck is this? Ale čo, ještě pěkně do hajzu. Já tady vykrádám banku. Ty ještě žiješ? Ne, tak to je tady ten mlad. Na té minimapě. Debilci s brokovnicema. Jak spadnul.
Nazdar. Kurva, že já si nedávám větší pozor. No jo. Podělal jsem to, budem to muset zopakovat. Já jsem tak špatný, já jsem to nehrál mega dlouho. Ale tak. I Mr. GTAčka se může někdy posrat. Ty vole. Jestli to posedu po druhé, tak se budu normálně za sebe stydět a budu opakovat tady tenhle let's play znovu. Tohle nahrávání. Tak jdeme zpátky tady za Michaela. Do čeho tam jako střílí? Hochu, ty jsi tam jako střílel do zdí nebo do zdí, do dva auta. Trevor ho za nás zastřelil. Paráda. Kam jedeš? Čekej na nás, bráško. Vrať se k týmu, Ježíši Kriste, oni to nezvládajou. Tak, dobrý. Teď už by to mělo být. Bože! Jsem tak strašně rychlý, že ani ta hra to nezvládá. Už můžem. Sláva bohu. Trevor ostříhaný na muleta. Teda myslím, že to je mulet. Jo, je to mulet. A zastřeli nám kámoše. Že místní křupan. Tak jo, musíme se dostat k vrtulníku. Pojďme rychle k tomu vrtulníčku. Počkat, jak ví teďka vlastně o tom vlaku. Oh, klouže to tady, klouže to. To určitě zvládneš, hoku. Ale jo. Moc to nezvládl, Michael. Fuck. Come on. Ditch the car, all right? We can go this way to the chopper. No. Hey. Stick to the plan. What? Stick to the fucking plan. Come on. Where the fuck's the chopper? Fuck. I'm gonna check around back. Ty parchanta. Fucking bad! Someone must have fucking talked! Alright, Brad's gonna be fine! We gotta get the fuck out of here! Fuck! Fuck! Out of hit! Oh, Jesus! T, you gotta get out of here! I'm gonna leave you, Mikey! Go! God, I'm not gonna be... I'm fucking gonna bleed out! Go! No! Tak tady si můžem pohrát a postřílet s nima, ale nejjednodušší, co můžete udělat je... Že prostě zvrhnete. Tak jo, teďka se podíváme na úvod, takže teďka nebudu mluvit, teďka bude trochu delší cutscénka, takže nebudu to přerušovat. Ať máte ten full feeling. Not always a good citizen. He did not die a hero's death, but he was a man. Our Lord was crucified with two thieves. So perhaps
is not judged. We are born of sin, and we die in sin. And in this, like anybody else. Father, we do not know your infinite mysteries, but we know that you will show mercy to our friends. Your son, James. He's a good kid. He's a good kid? A good kid. Why? Does he help the fucking poor? No. He sits on his ass all day, smoking dope and jerking off while he plays that fucking game. There you go. If that's our standard for goodness, then no wonder this country's screwed. And what about you? What about me? Hey. I don't have the advantages that kid has. By the time I was his age, I'd already been in prison twice. I robbed banks. I ran whores. I smuggled dope. And you consider them achievements? These were the opportunities I had. At least I took them. And where did these opportunities get you, Michael? They got me right fucking here. The end of the road. With a big house and a useless kid, and I'm stuck talking to you because no one else gives a shit. Oh, I'm living a dream, baby. And that dream is fucked. It is fucking fucked. Let it all out. I think I just did. Oh. Well, I think that's all we have time for. The same time next week? I guess. Oh. I gotta tell you, I ain't too sure this shit is working for me. Well, a sense of overriding futility is a vital part of the process. Embrace it. Whatever you say, Doc. Gotta be around here somewhere. Unless they buried it under the sand, fool. Another brilliant Lamar Davis production. Man, fuck you. Hey, excuse me, homie. Can you tell me where Berto Beach House is? No, homie, I cannot. Man, would you come on? Fuck. Actually, yeah. It's that house right there with the yellow stairs. Yeah. Good looking out, homie. Appreciate it. Man, get your stupid ass on. Damn. Why don't you ask him if he knows the fucking owner? Or better yet, do some skywriting that reads there's a couple niggas here about to boost some cars in case somebody didn't realize. See, what you don't realize is we ain't boosting. This shit is legit business. Legit? Oh yeah, I forgot, huh? 401ks, tax returns and all? Yeah, right. You the one all pumped up on doing this lick, nigga. I'm getting my money in the hood. I'm straight, fool. I'm cool. You cool? Cool what? Slinging dope and throwing up gang signs? Yeah, right. Whatever, homie. Yeah, homie, this the spin knot right here. Your boy Simeon wasn't bullshit. Man, get your ass in here. You bring your ass, fool. Always trying to boss somebody. Come on. Come on. Hey, yo, ten soundtrack byl dokonalej. Damn. No, ale chudák Michael. Má to hrozný se svým synem a se svým životem. Pěkně si to poslal. Bobby Big Dick on a nigga, huh? Jako kdo by nechtěl jeho život.
This motherfucker got Robo Roof and everything, nigga. He should have paid the Nizzo. Man, you gotta grind to keep that shit. Now it's back on us. Hell yeah, I wanna see what it do. Hey, hit me on the speakerphone, Long. Oh, it's like that? For sure, homie. Závodění přikrojení aut? No, proč ne? Jedem. Right up here, homie. I'm about to go nice and slow for your bitch ass. Okay. Hey, remember we gotta be careful with these rides. Když jsem to hrál poprvé, tak jsem měl vůbec problém ho dojet. Teďka, když to dohrávám ten příběh několikáté snad po třetí už, to mám v plánu dohrát na téhle Let's Play sérii, tak si myslím, že ho doženu, že ho možná předeženu, protože tenkrát jako mladý, snad 13 letý klučina, jsem nebyl schopný řídit auto v GTAčku. We going right. Yeah, whatever you say. Let's show these movie people how we roll. Nezazuj ty značky. Takhle ničit klid ve městě. Oh, we filming shit here, huh? No, ale vykradli jsme. No, vykradli jsme dvě auta, myslím, že. Myslím, že tohle je oproti tomu nic. Tak jo. Doufám, že tam za chvilku budem. Uhní. Jo, tady si ještě pěkně poskáčem. Tady se musí používat i numerická klávesnice pro udržení auta, abych se s tím nevysekal. Man, there's enough bad credit going around, homie. It's like it's an endless supply in this fucked up ass country. Remember, this is your Terrian's car. Hey, I'll commit you from the shoulders, homie. Takže bouračka, odjetí od bouračky je trestný čin, pokud vím. Tolik trestných činů hned při první misi. No ale tohle je GTAčko. Tady bude ještě trestných činů, nespočet. Tak jedem. A jsme tady. What you going slow up the road for, dog? Move over so the traffic can flow through. Whatever, nigga. I let something flow through your ass. Dog, I ain't too sure that joke works, dog. Oh, shit. Oh, shit, the one time. Be cool, fool. We got the paperwork. Oh, jak nás asi našli. Whatever, you explain that shit. I see you at the dealership. Explain that shit my ass. Takže musíme velice rychle uniknout policii. Jinak nás zavřou. Ale máme dvě hvězdičky, to je pohodička. Prostě budeme ujíždět tam, kde oni nejsou. Dobrý, ten jde po dálnici, ten nás uvidí. Tak, tady by bylo dobrý zabočit vlevo pěkně. Co, jak nás viděl? No, možná jsem projel kolem policejní stanice nebo nějaké kamery. To je dost možný. Nebo to je prostě akorát zabugovaný. Což by ale nemělo. Vzhledem k tomu, jaký mám počítač. To prdele. Jeď! Ne, oni mě chytnou. Do prdele. A je to v prdeli. Samozřejmě mohl bych použít jednoduchý cheat, abych je přiměl, koho mě přestali hledat, ale chtěl bych to zahrát bez cheatu, takže když tohle potrvá moc dlouho, tak to vystřihnu z toho videa.
Takže jo. Takže tak. Ale myslím, že za chvilku už by to mělo být pryč. Vypneme rádio, ať mě dalí slyšet. Protože můj mikrofon sice patří mezi ty lepší, ale není tak dobrý. Nebo jsem spíš já tak špatný v jeho nastavování. To už je jedno. A už jsme unikli. Dobrý. Takže dojedeme pěkně do obchodu. Já jsem vlastně GTA 5 nikdy nedohrál v češtině, vždycky v angličtině, takže možná se dozvím i já pár nových informací. Kruse by teď byl, kdybych zase nějak překročil zákon a zase mě začali honit ti policajti, což by bylo pěkně na píču, ale tak budu se snažit, abych zákony neporušoval. Budeme dělat pouze přestupky. Jakož tu jízdu na červenou, nedání přednosti a tak dále a tak dále. No, ale tak se může stát něco takového. No, nevadí. Myslím, že našemu šéfovi bude jedno. Jak to auto bude rozmlácený, hlavně když ho dovezem. Nádherné ulice. Ulice Los Santos. Plné feťáků, zlodějů, děvek, ale i úspěšných podnikatelů. No, každopádně my už jsme dojeli do obchodu. Jak nám koze minimálka? Ano, je to tak. A náš šéf se jmenuje Simeon. Jestli to čuju správně. You are a racist and I don't like you. And I will not sell you this car. I will not. You make my skin crawl, you neo-Nazi. Hey, you are all the same. Neo-Nazi. This racist insulted me. Hey, what's up, bro? Who you calling a nigger? No, I'm not calling nobody a nigger. Wait, what the fuck? I mean, N-word. That's not cool, man. I don't say that. You fucking right and you better keep it right, because this man right here, he's an international businessman, a multiculturalist. That I could not have said better myself. But seriously, maybe he's not a racist. But I don't think that he is man enough for a car like this. Wait a second. This guy right here, him? Get him a hybrid. That's a real man's car. I think you are right, Lamar. You get a tax rebate. I understand. Money is an issue, eh? Money isn't an issue. This is the best part. Watch this when he real to me and he gonna get all his full money. Watch this. Look, man, I gotta go. Hey, Simeon, I'm out. I'll holler at you, homie. It's the best part, man. So, už teď Simeona nemám rád. Are you sure you are man enough? Take the wheel. No. Show me. Sure, okay. Co my teď musíme udělat? Jo, do našeho auta. Musíme nastoupit. A odvezem Lamara domů, pokud si to dobře pamatuju. Ano, je to tak. Odvezem Lamara domů. Děláš si mě prdel, já to rádio vypnu a on si zapne ho znovu. This jump change. I'm gonna knock a bad, grown and sexy bitch if I ain't got a fat pea socket. Who you trying to impress? Your auntie Denise. With all that ass, nigga, she got ass. She grown, yeah. She grown into a fucking idiot. Nah, she's sexy. Sexy? She more like obsessed with sex, nigga. Nah, mad for the penis. That's exactly how I like my women. Man, shit, it's good to be home. Tady Franklin mluvil o svojí holce. Bezobývalé holce. What's up? Can a low come up in your crib? Man, fuck you. I'll see you at work. Oh, nigga, don't hate me because I'm beautiful, nigga. Maybe you got rid of that old yee-yee-ass haircut you got, you get some bitches on your dick. Oh, better yet, maybe Tanisha will call your dog ass if she ever stop fucking with that brain surgeon, the lawyer she fucking with, nigga. What? To je ale hodně slov na N. To je dost slov na N. Ooh, honey. Y'all telling me? Oh, he here.
We living on top of each other, and it ain't right. Shoot! Shoot! Get on out of here! Okay, baby. I see you at the thing. You here? I was on the phone, boy. Don't be listening. Goddamn freeloader. Takže můžeme samozřejmě ukládat postely, ale to znělo divně. Můžeme hru ukládat prostě tím, že se vyspíme. Tady máme samozřejmě hodnocení toho, jak jsem byl špatný. No nevadí, 75%. Ale my to budeme ukládat přes telefon jednoduše, takhle. Rychlé uložení, loop, hodíme to tam a je to. Takže pohodička. Jo. Tak. Můžeme letět z vzducholodí, což dělat nebudeme. Tak, podíváme, jestli máme nějaký misičky na mapě. A mapa je, já jsem na to úplně zapomněl, že ta mapa bude takhle skrytá. Musíme to postupně poobjevit a aby jsme viděli vlastně celou mapu. Žádnou misi teď nemáme. No. Budeme muset počkat. Samozřejmě závody, letadel, lodí, skútrů, aut, všechno to tady je. Ale to mě nikdy moc nebavilo, takže pokud by byl zájem, tak bychom mohli udělat. Franklin! I was going down, huh? The market, my boy. Liquidity is a bitch. Get over here so I can give you the new repo list. Alright, dog. I'll be around when I get a chance. A, už máme misi. Takže když byste chtěli, tak bych mohl zahrát nějaký ty závody, ale nikdy mě toho nebavilo a vždycky jsem v tom byl špatný jak prase. Takže nedoporučuju. Mě spíš bavilo to vykrádání bank a střílení lidí. Tak jo, dojedeme si pro misi. A uvidíme, co po nás náš šéfík bude chtít. Někdo mi tu stojí na parkovacím místě. Tak jo. Hey, what's up, Simeon? My dear boy, so good to see you. So good. Hold me. Yeah, look, man. Look, we've been working together for about a few months now, right? Which is why I am very honored to announce to you that you are employee of the month, huh? Anyway, congratulations. It wasn't easy picking a winner. Yeah, me, Lamar, your nephew Sacha with the Twitch. Look, man, it's been a real honor, homie. But I gotta move forward in my life. It seems like all I do is let people tell me what to do and I do it and nothing changes. I tell you what, my boy, you tell me exactly what you want and I will very carefully explain to you why it cannot be. What? Today is repossessing vehicles that fools have purchased at exorbitant interest rates. But tomorrow, together, I never had a black son. But if I did, I want him to be just like you. Knock, knock, nigga. Hello, Lamar. What's up, homie? What's up, Lamar? What's up, dog? Franklin here has been awarded Employee of the Month. You fucking with me, right? Man, we both being fucked with, dog. Man, knock it off, man. For real, after all the motherfucking work I put in, man. Man, fuck this employee of the month shit, homie. I'm sitting up here trying to get us. What you mean, fuck this employee of the month shit, man? When it's some shit to be won, goddammit, I want it. I don't give a fuck what it is. You know what I'm talking about? I take no prisoners. I go hard doing this shit. Big dog, big nuts. When names is on the motherfucking board, I want to see my name at the top of that motherfucking next to it. It needs to say, winner.
Maybe next month, huh? Man, fuck next month, Simeon. What about today? I demand a retrial. Today is nothing. Just a bike. Hasn't made the payment at all. Some kid at Vespucci Beach. His name is Esteban Jimenez. Is he in a gang? Curiously enough, I did not inquire when he bought the bike. We got work to do, employee of the month. Man, fuck you, and come on. Man, he's about a yes master ass nigga. Let's go to Vespucci. Takže jsme dostali ocenění zaměstnance měsíce. Alamára to pěkně nastralo. Nevadí. Simeon je pěkný kretén, takže to nemá vůbec cenu řešit. Ale Alamára to pěkně nastralo. No, a my teď jdem pro peníze, že někdo nezaplatil za nějakou motorku nebo něco. Takže si jdem vyzvenout prachy, no. Vidíme, co se stane. Na to proběhne dobře. He just put a dub down on this bike. 20 G's? With a 3G note? Damn, that motherfucker must be drugged out, dog. Man, this whole setup designed to take drug money. Jakože kdybyste měli GTAčku se vyvolit zákonu, tak to GTAčko dohrajete tak za 100 hodin snad. A takhle, když pojedete mimo zákony, budete páchat přestupky. That Simeon a funny dude, though. It's gonna be a shame when we get to book his ass and jack him for all this shit. Tak jo, jsme tady. The bike should be in one of the lockups. Čím samozřejmě nikoho nenabádám tím, aby páchal přestupky, ale GTAčku je to povolený. Tak jo, přelezem tady tu branku. A jdem si pro své prachy. Hey, what's up, homie? You alright? No, away from me! Perfect example, agents! Yeah, you thought I was gonna hit your bitch. Borec je buď ožralý nebo pěkně světovaný, jedno z toho určitě. Be cool, nigga. Yeah, that's right. Keep it moving, bitch. Man, I don't like this shit one bit. Hey, look, let's keep it smooth, homie. Man, your pussy the only thing that's smooth up in this shit. Man, what exactly did I do in the past like this? Ty hlášky, to je zalot. This is a routine, a hlavně se těšte na Prevora, protože pokud budete čistit titulky, tak to bude taková prdel. We on the wrong side of Vespucci Beach. You should know a block makes a difference. Hey, hlavně proto to mám v těch českých titulkách, protože hlavně ty hlášky jsou tam za moc. Malej spoiler. Máme prohled garáže a řeknu vám, že je to tahle garáž. Je to tahle garáž. Man, ain't this about a bitch. Ain't no motherfucking bike in here, man. No shit, nigga. Hola, amigos. Hola, S.A. We saw you trying to creep up in here, man. Yeah? You saw this motherfucker? Oh, shit. Yo, yo. Whoa. Whoa, whoa, whoa. Tak to se to pěkně zvrtlo. Hey, nigga, I would've just got my ass beat over a fucking gunfight. Man, stop being a pussy, nigga, and grab that heat. Tak jo. Tak dám tu bouchačku tady. Fuck, they must've heard some shit. Find your bitch ass and cover. Tak špatně míří s tímhle. Time to kill! Here's your armor! Good looking, homie. Hit the fucking floor! To je zlo. Ty žiješ ještě, hovno. Dnes všechno musím dělat já. Ne, zas, ale budu dělat všechno já. A máme zas málo životů. Rychle schovat se. Já jsem tak neschopnej. Tady je ještě jeden nahoře. Nazdar. No, tak tak. Tak, správně, Frankie, ne? Man, we only came in for a bite. And that motherfucker is right there. Hey, nigga, ujíždí nám spolu. May as well get this shit done. We really gonna repo after all this bullshit. Tak musíme ho dovolnit a vzít si naši motorku, za kterou nám nezaplatil. Pohni, nebo nám ujede. Pane bože.
Let's get him, homie. I want to get paid. Paid ain't worth shit when you doing 25 with an L. We massacred those motherfuckers. Shit. Ano, zastřelili jsme. Je to špatné. Brzo nás zavřou. Man, you lost him already. That's a monster fucking bike you riding, stupid. Neboj, Lamare, doženem ho. Motherfuckers getting away from us. That's because he's sitting on 140 cubic inches right there, nigga. Oh shit, professor, you're right. A tohle se přesně stane, když nebudete používat numerickou klávesnici pilotu. Narazíte. A nám teď nezbývá nic jinšího, než toho parachanta zastřelit, až ho dožen. Dobrý, je to. Dog, we gotta lay low. Get the bike and meet me at the car wash on Innocence. Jdeme pro tu motorku. Tak jo. Nasedneme na motorku a zavezeme zpátky do obchodu. Chudáček. K automíčce. Aha, takže my nejdeme do obchodu, my jdeme k automíčce, OK. Zajímavý. Tak jo. Jediný, co mě na GTAčku sere, což asi sere každýho, ale dá se s tím počítat, protože se ta hra jmenuje Velká loupež auta, z překladu, je, že jezdíte strašné vzdálenosti, takže v podstatě neděláte nic jiného, než jezdíte a střílíte. Ale o tom ta hra je, takže na to si nemůžu stěžovat, že? Samozřejmě. Tak jo, zbylo u automičky. Man, I can't hang with your ass for a while, bro. You a psychopath. You done finally fucking lost it. Nigga, that's that Apache blood in me, homie. You ain't lucky I ain't do a flying tomahawk and scalp they motherfucking ass. We can't repo the assets of a dead man, big sitting cheap asshole. Nigga, and we ain't going to neither, nigga. I'ma keep this motherfucker for myself. Tell Simeon we couldn't recover. Uh-huh. You fucking tell him, you fucking moron! Takže tak. Takže ty jsi tu motorku ukradl. No, 63%. Myslím, že pohodička. No a viděl bych to tak, že tady to dneska ukončíme a uvidíme se u další epizody. Takže já to pěkně uložím. A zatím nazdar.